Jaké jsou přínosy očkování proti koronaviru? Ten hlavní přínos je samozřejmě ochrana před tím samotným onemocněním. U vakcíny od Pfizeru, ta, která je u nás dostupná, ta ochrana byla odhadnuta na tom vzorku asi 44 tisíc lidí na zhruba 95 a dokonce i ve vyšších věkových kategoriích, to znamená více než 70 let, tak ten odhad je nad 90%, možná i vyšší. Byť je pravda, že počet těch lidí v tomto vzorku, respektive počet lidí, kteří onemocněli v tom vzorku, byl relativně malý. Takže ten odhad tady je nejistý, ale zdá se, že, že ta ochrana i ve vě, v těch vyšších věkových kategoriích bude, bude velmi vysoká. To, co se v těch klinických zkoušeních sledovalo, byl, bylo příznakové onemocnění, to znamená onemocnění, kde lidé mají aspoň nějaké příznaky jako je teplota, kašel a tak podobně. Takže u těch příznakových onemocnění je to, je ta ochrana zhruba 95 U těžkých onemocnění, což nebylo hlavní sledované kritérium, ale bylo také sledováno, tak tam ta ochrana je odhadována na rozhodně více než 90%, ten odhad je 100%, ale zase je pravděpodobné, že to nebude tak vysoké, protože počet těch velmi těžkých případů byl relativně nízký, takže ten odhad je nejistý, ale zdá se, že ochrana i proti velmi těžkému onemocnění je, je velmi vysoká. Co se zatím neví, je, jestli tahle ta Vakcína chrání proti bezpříznakovému onemocnění, proti takzvanému asymptomatickému průběhu. A tím pádem se ani také neví, jestli tahle vakcína chrání před možností ten virus dostat a přenést ho. To znamená, ve chvíli, kdy jste očkovaní a máte tedy nějakou vybudovanou už imunitu, tak se neví, jestli náhodou nemůžete ten virus dostat, sice úplně bez příznaků, ani nebudete vědět, čeho máte, ale můžete ho teoreticky přenést na někoho dalšího. To je věc, která v těch klinických zkoušeních sledována nebyla. A byť už teď běží nějaké studie a e, snaží se e, ti výrobci a vědci zjistit, jestli e, vakcína chrání i proti tomuto bezpříznakovému e, a potenciálně infekčnímu e, stavu, ale to je zatím neznáme. A ta další věc, kterou zatím nevíme, je, jak dlouho ochrana, kterou ta vakcína způsobuje, trvá. Protože ta klinická zkoušení, ty klinické studie, zatím trvaly, nebo vlastně byly, byly zahájeny relativně nedávno, tak ten čas, po který vlastně byli lidé po očkování, sledování, je zatím poměrně krátký. Takže to, co se může říct s jistotou, že ta ochrana trvá 2 až 3 měsíce, Um, protože to už víme, že to tak je, protože to bylo sledováno, ale nad to zatím uh, ta data nejsou. Je poměrně pravděpodobné, že ta ochrana bude trvat déle, uh, ale jistota v tuhle chvíli zatím, uh, zatím k tomu ještě není. Uh, z těch věcí, které ještě které nevíme, je jak vakcína uh, funguje u dětí, nebo v mladistvích a dětí, a jak funguje u těhotných žen, a to proto, že děti, to znamená lidé mladší 16 let, a těhotné ženy byly vyloučeny z těch klinických studií. Tohle není nijak neobvyklé, to se dělá velmi často z etických důvodů, protože testovat něco na těhotných ženách je samozřejmě velice, no, může být riskantní a stejně tak z etických důvodů je složité testovat věci na dětech, protože děti za děti musí rozhodovat někdo jiný a je proto eticky složité vlastně je, je zavzít do projektu testování nového léku, který může být nějakým způsobem třeba i potenciálně nebezpečný. Takže u dětí a těhotných žen nejsou žádná data a taky ta vakcína u nich nesmí být podávána. Takže vakcína je jenom pro dospělé lidi a mimo těhotné ženy. To jsou věci, které zatím nevíme, ale doufáme, že v průběhu dalších měsíců se ta data budou zpřesňovat, budeme vědět, už tím, že se budou lidé po vakcinaci dále sledovat, tak budeme vědět, jak dlouho ta ochrana trvá. A jestli se dozvíme také více o O tom, jestli tady zabraňuje asymptomatickému, bezpříznakovému a tedy potenciálně infekčnímu stavu. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi gmail.com a já se pokusím to video natočit.